Kamo, točíš to? Jo, jo. On tam asi... Ne, tak se posuně to. Stuttgart Keci šťastný, urob smajlíka. Keci zlostný, urob bobríka. Yeah! Potom urob prasa, potom fantomasa. Tak jo lidi, jsem doma sám a slyšel jsem zvuky ve sklepě. Jestli jsi mě přišel zabít, tak si zatleskej. Tuky tuk, tuky tuk. Ahoj holky, ahoj ženy, ahoj kluci, dobrý večer. Neruším, ne, v pořádku, můžu dál. Já vám nesu rovnou něco na přivítanou. My jsme si včera necinkli, nebrnkli jsme si, tak já jsem rovnou přinesla něco výborného a sladkého. Ahoj Marto. But I was led astray, the day you walk away. You were the clock that was ticking in my heart. Changed my state of mind. Love so hard to find. Druhý den na hotelu, úplně sám, nevím, co mám dělat. Tak jsem si pustil TikTok a koukám na TikTok. Samozřejmě přes mobilní data, že jo? Všude řádí ti hekři, takže se na Wi-Finu nenapoju a už zvláště ne na hotelech. Říkám si, že je to v klidu. Mám 10 giga dat, 10 giga fup. Jak bych to asi mohl spotřebovat? A po dvou dnech na TikToku, celých 10 giga v prdeli. 10 giga! TikTok in public. Hit or miss. Cože? No to je dobrý, já hit or miss. Hey, I guess they never miss, huh? Hit or miss. I guess they never miss. Hit or miss. What? Hit or miss. I guess they never miss. Nechci nikomu vnucovat svůj názor, ale podle mě Milion Plus poslouchají jenom vymaštěnci. Nechápu, kdo si může koupit jejich merch. Nebo v lepším případě jejich CDčko. Za mě je prostě Milion Plus. Jo a lidi, když chcete někoho komentovat, nadávat mu, tak si nejdřív zameťte před svým prahem a potom nadávejte ostatním. A my se vůbec vydává na ty, co prostě nemají ani 100 srdíček, ani hodně sledovatelů. A prostě píše zapná, kráva, jíka, až jdu. Like you around guys like me, so now I come through on a girl like you, yeah. Cause girls like you.